No, tady borec, co dělá pro Inside Games, jo. Jako týpek je šikovnej, ale na druhou stranu si říkám, jako, že ten už má docela jako takový jméno. Prostě týpek ví, co dělá, no. Ale říkám si, jestli už to jako není jako až moc dobrý na to, aby to jako bylo v soutěži. To je docela unlucky, ne? Jako nevyhrát kvůli toho, že jsi prostě až moc dobrý. Like Inside Games může vyčasovat dál. Kalista mrtvá, double kill, padá pro Kindred a bude to Penta. Dále je triple kill, quadra kill. Nope. Bere pocok. Mně dosá dost populární právě vši GM41, která drátový, kde je to zvajlo. Tak se na ní podíváme, protože ta... Ostatní follow-up, ale teď už tady dává těch Včka, snaží se to zabíjet, ale Deflok má kill pro Pocoka. Hiro to ještě zkusí, 1v2, ale nemyslím si, že může zabít Defloka.